Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to první díl na hru Unturned, nebo jak se to vůbec čte, já to čtu Unturned nebo Unturned a je to taková hra, kde je prostě zombie apokalypsa a vy musíte přežít a máte tam různé města a v nich jsou ty zombíci. Takže my si dáme za mapu základní PI. Tak, reset nám, protože reset. Tak. Pro jistotu ještě jednou. Tak. A dáme play. Takže. Je to taková mapa. Je to prostě takhle. Toto je naše mapa. Takhle to vypadá. A kde my jsme? Kde my jsme? Jo, tady jsme, na ostrově jsme. Kde je nějaká farma, tak půjdeme na farmu, nebo? A na energii se prosím vás neumírá. Tady je nějaká ta... Jo, jasně, to je nějaký baráček. V něm bychom se mohli ubydlet. To není baráček, to je barák, to jsou baráčky. Ale tady budou zase hodně zombíků. No, tady už vidím prvního, druhého, třetího. No. Tak já to hru umím. Ježiši, já se lekl. Zase to není zase tak hrozná grafika. Je, tričenko. Tak jdeme sekat. Já. Ježiši, úplně lekám. Dobrý den, pane. Je, hele, kamarád. A teď kudy? Buď tudy, nebo tudy. Budeme do toho Charlottona. Je, aha, to auto není tak nějak. V údržbě, že? Každý díl by mohl mít jednu smrt, jakože. Jo a... Až uvidíme zombíky, tak... A jako dvě smrti spíš, podle toho, jak to vyjde časově. Je jde. Počkej. Co to je za město? Farma.
Zabočíme a jsme u Charlotte Town. Tady zabočíme? Jo. Hej, anebo bychom mohli až do toho, do Abertonu, do Abertonu. To je po cestě. No a jestli nám tam vyjde palivo, no? To je otázka. Protože když ne, tak tam musíme jít pěšo. To se mi fakt nechce. To je totiž hrozně daleko. Ha. Teď pojedeme v podstatě po rovince. Jejda. Co to tam je? Pro jistotu. Já už tady vidím zombíky. No, za chvilku to mám. Já si vždycky leknu. Dovnitř, tam je zombie, kde ona mě někdo bafne. Ha. Dobrý den, no! Já si dám teďka pauzu. Já se slabím s to. No, třeba tady. Tady velká radiace. Chuda. Kalhotky. Tady bude kolik zombíků? Tady je kolik? Nula? Jsem někdo nevěděl. Taky kalhoty. Jak se vůbec tankuje palivo na čtyřkolky? Ona nemá palivo už. No nemá. Ještě, že bych tady našel traktor. To je blbost. Tady nenajdu traktor. Nebo hasičák. Sudivali. Já nemám jak zdrhnout, no. Bav. Mně se tam nechce, ale jsou to zombíci? Dobrý den! Dobrý den! Vždycky neřval. A ví, a ti jako čo! Chudák dům, ale. Klobouček. Hoďa! Ty vole, tady jsou tři zombici. Ty vole. Pardon. Pane, jsem. Tady je nějaké město přede mnou. Půjdeme na Tingish Farm. Kámo, kolik na mě šlo těch zombíků, ale... Že bych viděl nějakou motorku už? No, ne. Neviděl. Kámo, teď je to nejtěžší, jak se respawnuješ.
A já už tady vidím kamarády. Takže nějaké takhle obejdeme. Taky. Chudák, ale. Uznejte. Taký já panko. Panko na to, na čtyřkolce. Ty vole. Dobrý den. Ty vole. Mě nedoženou. Teď prostě pojedeme po silnici. Ty. Já jsem ale spadl do vody. Jak to vůbec vypadá, když spadneme do vody? Tady je to rozbitý auto, to si pamatuju. Jako já vím, co se stane v normálu, že prostě se buď začne topit, nebo to nemohle. Tak pojedem na to, na Belfast Airport, že? Jo, tady se dostanu na Belfast Airport. Akorát tam mám tak, že mě trošku dělá starosti. Vypadá to, že přesně tohle město. Jo, to by měla být Montague. Takže já to vemu s krátkou. Jej, no to je dobré. Tak to je dobré město. Ty vole, obůrač! Zdrahy! Kamu, kolik po mně je? Kolik jich po mně jde? What? No, teď jich po mně jde ještě víc. Come on. Tak já musím umřít. A já se opětuju. Mám 80. Já vždycky počkám takhle na 100 HP. Ukaž? Jejda. Oni se zastavili. Debilové. No, co? Já jsem blbej. Kam jdou? Jasně. Jo, oni nechcou vůbec mimo město. No, ale já chci ten své auto, že? Já nechci jít takhle na Belfast Airport sám. A hlavně bez zbraní. Ten nejhorší bez zbraní. Aspoň auto. Pěšky ten nejrychlej. Co tady něco je? Energie. Sprintujeme. Takže zombíky jsme teda zabili. Možná. Už mu to ušlo jako dost, takže do Belfast Airport nám chybí v podstatě kousíček. To se jak jde, tak jde rychle. To už je fakt malinký kousek.
Tam najdem auto a jedem. To už by mělo být Belfast, ne? No, to už je Belfast. Tady je to nejlepší. Podle mě aspoň. Je, tady je prostě spadnutý letadlo. Jo. A takže nic moc. Já už vidím auto. A o traktoru já nejevím zájem. Nebo myslím, že to je aspoň traktor. Já vím, že to není traktor, ale vypadá to jako traktor. Tady. Co tady se dá vylez po stromě? Počkej, takhle. To je dobrý ukryt před zombíkama. Musím takhle opatrně, ať si mě nevšimne. To se mi líbí. No nazdar. Tebe jsem neviděl. No nazdar další. I tebe jsem taky neviděl. Tebe jsem neviděl tak dlouho, že tě musím zabít, protože si mě tak vážně počte. Teď důkaz, že jsem civilista, nebo co? Taký polonáhy tady jde. Ježiš, já jsem lekl. Dobrý den, pane, dobrý den. Chcete umřet, jo? Dobré. Tak nemáte zač. Zatím nic nemám. Jo. To bude jednička nebo dvěka. Se snadně celkem dost. No dobře, tak jedem. Taky umím, no? Taky umím zabíjet. Větší rána! No tak nemám. Co to je? Generátor. Děčko, co tam mám špatné? Já to zabírám? Jasně. A to ne. Já jsem si říkal, co se bude kraftit. Oblečení, ne? Nikdo nářadí, aha. Nebo vlastně. Buff. Lekl ses, co? Pff, ty blbec. Kámo, kdyby toho...
Vidíš, co to je? Jo, oni si mě všimnou jenom, když si čelem vepředu. No tak tenhle si mě všimnou z hodně velký dálky. No, buď rád. Buď rád, že jsi přežil. A buď dost rád. Je, tričenko. Pustý. Z toho se něco dalo vykraftit, ne? No to vykraftím. Z toho se dalo něco vykraftit, myslím, ale tak tady nám. Jo, toto. Ještě ička. A to se jako krav. Jak krav. Ohoho. Wow, ale já už vidím tmavě, takže na sebe musím dávat pozor. No. Je hasičák. Ten nedej. Policejně nebo hasičák, hasičák. Jo, já s ním spadnu do vody. Co se stane? Hned ze začátku s hasičákem. A pak ho pěkně takhle zmlátím. Jej, ne. Tak to je k ničemu, že? Tudy. A teď tady. Děvko. Ukáž. Hezky, jo, takhle. Chudák. Teď na čem to bylo? Na dvojce? Jo, ne. Na 20 to bylo. Mám pořád 34 HP, mě se to nějak nechce dobít. No vody musím mít dost. Jejda, tak to se jdu napít, to se jdu napít. Pokud toho nebudu mít sto. Budu aspoň pod vodu, protože mě je asi horko. Hoďa! Tak asi jsem, jak se získá v tom případě voda. To je otázka. No a teďka jdeme paničit autíčko, které dělá brm brm. Jo. Je, super botičky. Lepý dílko. A kalhotky. A hřebíky další. Někdy to může mít v kapse. Kdyby náhodou. To je na jedničce. Co? No? Bylo. Počkej. To bylo. Ičko bylo. Inventory Gčko. Baterka je nejdůležitější. Tak. Jedu zničit to policejní auto. Budu správný cajt. Jak budu správný cajt. Hm.
Tak nevím. Takže Gčko. Tohle si vezmu a dám to sem. Tak. Jsem cajtík. To jsem asi neměl. Co? Jo, někdo k tomu autíčku. Chromst, chromst, co? Budeš jíst? Tak prvně tě zabiju. A pak můžeš jíst. V nebi. Jedu do té věže. Snad tam nikdo nebude. No, nebude. To je les. Bečka. Je, no, lesky na sobě. Já jsem sexy kolega. No, ale to jsem fakt možná neměl. Ne, dobrý. Ne, dobrý, ne, lajka. Jaj. To nebyl nejlepší nápad. No byl. Kolik? Aha, po mně jde jenom jeden. Co? Dá se nápad, taky, to je dobrý. Věci. Musíme být peční. No, takže. Takže. The glance. Takže. My dáme exit. A já už se s váma pro dnešek loučím. Mějte se krásně, díky, že mě podporujete. A pokud chcete další díl, tak dáme 10 zhlídnutí a bude další díl. Takže čau!